Ahoj všem, je 8.5. pátek, svátek a ozvali se mi kámoši, co jsme spolu byli v Polsku, že jedou přes severní Čechy, jestli neznám nějaký zajímavý místo na mapě. No a já jsem jim napsal takový, dal jsem jim odkaz na mapu, kam jezdíme a je to takový naše oblíbený místo, takže teďkon se tam za nima pojedeme podívat na noc. Tak teď se na místě. Jsem v té oblasti, kde se můžou pohybovat a já jedu hledat, stejně jako v Polsku. Tady na té straně někde by měl být docela výjezd, tak se tam jdu podívat. Ukáž velbloudí hovno, hele. Tohle úplně zničil velbloudí hovno. Montana. Dobrý den, je někdo doma? Jo, jo, přijďte na kávu. Tak já jdu. Co chcete? Jděte pryč. My vás tady nechcem. Teď máme... Teď máme nově omítnuto. Potřebuješ trámy, jo? Ten je jak novej, viď? Jo, tady někdo asi vegetil, no. Nebo se někdo modlil. Za Boha. Psí špižírna. Hliník, plast, hliník. Taková kombinace. No, hliník, to je, vidíš jo, máš vrstvu hliníku, pak je plast a zase jo, takhle, hliník. A to dělám, takhle. Na to dělám reklamu. Ale je to lehký. Děláš na to reklamu. No, to je reklamní tabule. No.
sice tady byla trošku party, ale pak nepochopím, proč ty lidi nejsou schopný vzít a odníst jednu jedinou lahev. Pak nechápu. To dodáš klíčem, že jo? No ne, ale tak zase by bylo hezky, kdybys to fakt mohl dělat rukou, že? Nebo mít ty přílohky, to by bylo pěkný. A tak a já už jsem přenešel nějaký, víš co, přes roh, ty skládací rohy, jo, jak jsou ty, do kuchyně. Ty spěry. Prostě, ty spěry, jako máš láme na těch stolkách. Jo.